jsem Čech a taky jsem. No, necháme to. Jinak jste to mohli vidět v televizi, protože to tady slyším furt, co já bych, ale ve skutečnosti to je jiný. Takže takhle a takhle. Jinak králové císařové, tam to bylo taky normální, první republika, to umí. Taky se tato doba, já jsem skončil na ulici. A pro podporu si nechodí na ulici, jako jiní. Ty restaurace. Přišel policajt a říká, ty vole, ty jsi jeden z mála těch, který na všechno to. A proč bych to dělal? Mám svůj důchod, ale ten mi nestačí. Jsem rád, že vyžiju. A když jeli bys tu na ulici, slova, které jsou opakovali. Já si rozvíjí. A vlastně si jítím mozou. Protože teď megašou, tam je limit. Na ulici, když si můžeš vidět, aby něco bylo. A to je mi se vám neukážu. No, a to za 4 dní mě bude 65, vážení přátelé, to víni, který je ucný a vrčej. Dáme mu něco, tak mu něco dáme, když se snaží, jo? Tak jo.